Ještě jedna negativní věc uplynulého kola, to je ze zápasu Ostrava Zlín 4-2. Došlo tam ke střetu Daniela Tetoura s brankářem Matějem Rakovanem. Rozhodčí Radek Dubravský tu hru nepřerušil, i když Rakovan zůstal naprosto bezvládně ležet, gól dal Zajíc, ta branka byla následně kvůli VARu odvolána, takže tady video zasáhlo dobře. Nebyla to červená karta, asi nebudeme vinit Tetoura z toho, že by chtěl zranit gólmana, ale takzvaně ho vypnul, odnesl to otřesem mozku a tady jde o život. Jo? Asi tak jako má rozhodčí v tu chvíli okamžitě pískat? To je těžký. Tohle bych řekl, že i předtím ten zákrok, ta noha nahoře, je prostě tak nechtěný, jo, a tak to ten rozhodčí, tady bych ho nevinil v tomhle, prostě to se blbě... A nakonec dal žlutou, je to na červenou, i když to ten hráč nechtěl, že prostě takhle jako ohrozíš to... zdraví, možná i život proti hráči. Tohle za tohle dostal žlutou kartu. Ano. Teď chtěl dát góla. Teď si to píchnul kolem mě, já chtěl ho obíhat. Tohle, za tohle bych určitě kartu nedával, to je souhra nešťastných náhod. To ta první penalta, tam za první, ta první červená, to vyskočí do vzduchu, on tam jde nohou. Dobře, ale proč tady to nepíchne hlavou, jakoby, jo? Už. Tady, když kopneš kolenem do hlavy... Ale to nechtěl, to vidět. No nechtěl, ale uděláš to. Co? Ne, jako... Tohle je podle mě přísná žlutá karta. Já si myslím, že tohle to souhlasím tady s panem Bednářem. Děkuju. Málo kdy souhlasím s někým, kdo nemá vlasy. To si tady ještě nikdy neřekl. Já občas řeknu něco, co jsem ještě nikdy neřekl. Takové, stejně jako, že mi nejdou forehand. A chtěl jsem říct to, že souhlasím s tebou, že si myslím, že tohle je i přísná žlutá. To je fakt hodně nechtěný. A i když jako fotbalista, když běží, tak vlastně zodpovídá i za to tělo, ale tohle je přísný. Jde v tenise taky o život? Jako? V deblu, když vás někdo napálí na sítě třeba. Ale nevím, jestli úplně o život, ale... A děje se to záměrně, že prostě... Někdy jo. Jo? A i ty jsi to dělala záměrně, že jsi chtěl trefit někoho, kdo tě štval, jako... Tady většinou je dobrý, když se řekne pravda. No, já jsem řekla, že občas jo. Tam byla ta negativní emoce. Já jí na tý sítě zabil. Teď se potkají dvě proti sobě, že jo? A jdou po sobě. No. Strašný. To je strašný. A stalo se, že třeba asi u ženských, ne u chlapů, že jak ho trefil, že ho šel třeba zbít? Stává se to nebo? Vlastně ne, se to nenastává. Na kurtě ne, ale v šatnách. Kluci, no. Jak ze Slávy. Já jsem dostala míčem, já jsem byla v nemocnici s vokem. Mně se sítnice zalila krví a nebylo jistý, jestli uvidím, asi 12 mi bylo. A tak dostala jsem ze smeče právě jako přímo. A taky tam jako jsou nějaký souboje v šatnách, ale ne moc. Je to takový prostě jednoduchý. Oni mají tu šatnu. Počka, to chci slyšet, co to je. Jednoduchý a takový obyčejný. Oni mají šatnu společně. Venkovský sport. Že oni mají tu šatnu společně, že? Aha. To je to šílený. Jo, jo. Že ty se pobiješ prostě v pětisetu a pak najednou čau. A třeba čau. Skřínku, takhle vedle sebe. No. Zdár, tak co, dobrý, veď, no nic moc. To je hrozný. To je hrozný, to souhlasím, jako po prohraném zápase tam bejt, to bych nechtěl. Hrozný. No. A teď ty seš ten, který si tam svlíká, protože ten druhý to ještě podepisuje a počítáte jako ten, jo, co tam má, ten pohár, teď si to neseš. A tam už je ten tvůj soupeř, který už jako, no. Zdár. No. Kam jdeš příště? No, taky, tak já taky, no. Tak... A ty v té šatně s tím dopingem pánem čekáte na ten záchod. Jo, to je jediná záchrana, že tam je někdo nestraný, který dá. Už budete čůrat? Počkáme, vy já taky. Pak tej rání, jako, no. Tady... Kde jsou nejmenší šatny třeba, kde to je hodně natěsno? Jako? Třeba v Římě jsou docela malí, tam jsou jako i málo sprchy, takže se třeba čeká v lajně. Takže to tam Karolína po finále asi neměla jednoduchý úplně v té šatně, ne? Tak tam byly sami dvě, ne? To byly sami dvě. To už je finále, to už pak je jako lepší. No ale i tak jsou malí ty sprchy, že jo? Ti dojde mejdlo, že jo? A je někde třeba jenom jedna sprcha, že tam jako musíte vystřelit? Ne, to ne, na těchto turnajích už ne. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.